Zdravím vás u třetího dílu mého let's play na hru Dark Souls 2. Já jsem Jetfix a teda dneska budeme prozkoumávat tuto lokaci. Už jsem tady chcípnul jednou, haha. Much fun. Tady byla truhla, v tom něco bylo. Nějaká sekera a Radiant Life Gem, což je dobrý. A tady byl tenhle ten týpek. A kdo mě zabil, tenhle ten buzerant. Protože ten, kdybyste vlezli sem, tak on se zvedne a překvapí vás, takže je lepší samozřejmě nechat se překvapit. OK, to nevyšlo. Tady nevím, jestli ještě někdo je, myslím, že ne. A tohle podobně bude past. Nebo ne? Ne, tak ne, wow. Estus Flash Shard, nice! Tak to jsem ani nečekal, tyho, že bude takhle brzo. No a teď ještě jedna věc. Vidíte to? Tamhle ta myšička, tak na tu se dá taky nějak vlézt, ale... O! Hovno, na poprvý, jo. Wow. Tak to by byla jedna část, teda týhle lokace, tamhle díra, bacha na to, spadnu do ní. Jo, to já se ale půjdu asi rovnou vylepšit. Když jsme tak u toho, protože... Estus Flash Sharda se nedá brát na lehkou váhu samozřejmě, že jo. Přece jenom třetí Estuska, wow. Jo. Jo. Dalej. Už chci třetí flašku. Dobře, máme tři Estusky, půjdeme zpátky. Tady. Tak, další lokace, kterou půjdeme pohledat, co tady všichni píšete. Praise the sun. Co? Blbost. What the fuck? Skvělé nápovědy. Tak, teď budeme tudy. Tady to začíná být teprve sranda. Bože. To jsou nápovědy, že by jeden blil. Tady ještě vlastně nikdo není. Au. Tady vás to má jenom oslabit. Tak tady toho týpka chci... Jo, přesně tamhle tomu chci udělat hajzlovi. Ne. Jsem blbej. No, tak jsem mrtvej, no. Bože. Tohle není možný, tyhle. Tak krásně se mi to povedlo, zrovna, to už se mi nikdy určitě nepovede. Bych potřeboval, aby dokázal útočit obyma najednou, třeba jakože nějaký křížový útoky a takovýhle. Ale já se obávám, že tohle ta taktika s těma dvěma mečama mi dlouho nevydrží, jakože nemůže. Vlastně není, takže já si prostě vemu rovnou štít, ať se s ním naučím, protože... Prostě je to tak, to prostě ty dva meče sice máte dva meče, ale oni spolu vůbec jakoby... Nemají kombo nebo něco, ne, prostě tam chodí tak idioti a nic to nedělá. No a já jsem říkal, že se mi to už nepovede. Ne. To už jsem se nechápu, protože jsem neumřel. Ne, já nemám energii prostě. Jo, já si musím zlepšit staminu jak svině, jo, ale těžce. Protože tohle není možný fakt. Já neustále kapám na staminu, co to je? Life Gem, jo. Tyva, teď tu Estusku, když jsme to... Tady to není naštěstí dlouhá lokace, takže tady ty Estusky můžu hned plejtovat. Tak, teď tohle. He. Se běhalo takhle. Jabadabadu. Yep. Human effigy. Hodně dobrý, hodně dobrý. No, tady je to obzvlášť potřebný kvůli tomu, jak jsou vlastně žijou ty chápka, takže je budete používat mnohem častěji. Jsem ani nemusel, protože stejně musíte tady dolů, ale... No to mi určitě nevíde. To jsem měl udělat spíš z té druhé strany, moment. Aha, tak ne. Sorry, Bruch. Tak, kam to vede dál? Tady, jo, tady to je po tom stromě už teda.
taky pěkný. Torč, to se hodí. Dobrý, že ty s tou sekerou mají strašně dlouhou animaci na útok, takže... máte dost času na zaútočení. Ne, to jsem nechtěl! Ty vole, dobře, já udělal roll na stromu, ale ty vole! To se není možný, já jsem taková lama. No, no, tak znova. Opakování je zákon v Dark Souls. Dark Souls, no. Furt chodíte to samý, dokud se to nenaučíte. Tak. Hop. Teď co tref, ty buzera. Jo. Jak ty se ho nezabil, to nechápu. Možná, že tohle zbraň má malý DPS z toho skoku, ale nevadí. Na chvíli budu se použít další human effigy, což mi pěkně sere. Ale tak nedá se svítit, protože tady není možnost, jak se toho zbavit, než human effigy. Dobře. Teď by to mělo... Blbečko! Teď spadnu, hele. Ne, dobrý. Dobrý je to. Tak. Ano, tak. Tady je to docela primitivní, tady ten týpek. Seřežu rychle. No, ale mám je taky. Estusku. Taky dobrý. Dobře já. Ještě jednu ránu. Ne. Dobrý. To by šlo, to je nejhorší ten začátek tady, jak jsou ty tři. Jak to tam nahoru se zatím nedostanu, tam se musíte pak dostat někde úplně vzdálený lokaci. Třeba až za 10 dílů bych řekl, tak se tam pak nějak dostanete, myslím. Takže to taky neřešit. Live jam. Ice, live jamy můžu. Tohle tady má zase zbraň, takže easy business. A tady už nic, tady už jo, je tady dušička, ale to není, to vůbec není to hlavní, kvůli čemu se jdeme, protože my se jdeme kvůli úplně jiný věci. Použiju Estusku. Protože tady už nás toho moc nečeká, kromě. Kromě, ano, kromě. Vidíte ten oheň? To je první náznak toho, že nás čekají potíže. Jo, to týpek už střílí, jo. A zřejmě se nedostřelí. Dobře, takže já tohle piknu. Soul of Proud, hodně dobrý. Se byste se normálně měli dostat úplně jindy. Otevři to a zales. Dobrý, fuj. Ty kráso, to jsem si úplně zapomněl, že tady ještě nevím, odkud přišli tyhle ty buzeranti. Jo. Napít. A klídek. A co je tady tak důležitý, jo. I did it. Ježiš. Co je tady tak důležitýho, tak to vám řeknu hned, je tady totiž Fire Longsword, což je epická zbraň na začátek, bych řekl, teda myslím si to. 156 a moje scimi má, moment, a moje scimi má, no, na plus jedničce. Takže ano, fire tady, jak to, co potřebuju, co na to potřebuju, však je tam i to. 10 stretch, to nebude problém. A pryč. O, a to by byla tahle ta spodní lokace. Takže to zatím prochází dobře. Tady je žebřík, ale stejně vám to nepomůže dostat se ven. Asi jestli budu, protože abyste to viděli. Protože tam jsme samozřejmě skákali dolů, že jo? Takže my teďkon... nemůžeme nahoru, protože tam nikde není žebřík, jestli se nepletu. No, jasně, není, vidíte? Takže vy se musíte dostat zpátky jednoduchy, tak jsem to zapomněl. Live jam, jo. Mám hodně těch live jamů teď, 19, to je hodně dobrý. Jo, tady to jdete zpátky, teda. Oooo, ty vole, debile. Tebe jsem salek jak svině, ale dobrý. Ten stav je dost cool. Jo, my jdeme zpátky tudy, haha. No tak to jsem to mohl rovnou, no tak to já to udělám jinak, já to totiž udělám. Jako pánko přes tohle. Use, yes. A jinak se můžete vrátit teda tudy, je to pár těch, že ani nám nemusíte zabíjet, stačí rychle proběhnout a vylezete, ale tak.
Já to nechci riskovat. Ne, že by to bylo to, ale prostě. Tak, my máme nějakou tu Soul of Pravda, což je teda hodně dobrá ta. Že si ji nedáme, to by mohlo dát hodně, 2000. No, čekal jsem trošku víc, ale tak nebudu tu plakat. 3000, no tak to nám asi na tu 10 sílu stačit nebude. V Travelném jsem zase. Je sice hezky, že máme ten port, akorát se obávám, že se tam budu portit strašně často, abych mám na jeden level. Levelím se, abych byl silnější, jinak to nedám. No ne, to snad ne, ale teď potřebuju tu 10 sílu na ten meč, takže jasně. Level up. A já potřebuju teda sílu, což je tady to. Jo, jenom jedno. Nice, to je paráda. Tak, a teď co potřebuju je rozhodně staminu. A to je tímhle? A není tady něco lepšího na to? Ne. Pře. Adaptace. Ne. Tohle už těžko. A to co? A to ne, dobře. Takže endurance je nastaveno, to je pěkně na hovno, ale. Mě to zvýší o dva prostě tu staminu, to je ty vole. What the fuck. No a máme teda. Ohnivý meč. Okej, okay, můžu udělat čtyři útoky takhle. A takhle, combo. To je normální slash. Ještě se kouknu k tomu na týpkovi, co potřebuji na vylepšení. Ale řekni mi, že máš moc práce. Tak. Tady to. Titany Charge, já na to nemám ochrát souly. Já to nemám 500 soulů, nice. Tak to pak, to se pak bude zlepšovat samo. Tak. Vrazilek zpátky. Goblin Fireu. Travelnem to do semka. Takhle. Tak a doporučoval bych asi si vzít Human Effigy teďka na tuhle spodní lokaci. Protože ty vole, to bude, no ale ne, tak sedem na to, zkusíme to. Je to tady docela, začíná to tady být docela vážný. Vážný problém, tak tady pochá na toho, tamhle týpe chodí. Docela zhalapartnou, docela nechutně. Tak pojď. Jo, jestli se vážně trefí tě poslední úplně. Teď tenhle ten taky stane, ano. Oh, nějaký rychlý. Oh, tak to jsem posral. A přesně proto byste se měli vzít Human Effigy. Protože jinak byste neumřeli teďko. Prdele. No ale tak. Tyhle ty smrti mě jsou jedno, protože je to samozřejmě strašně blízko bonfireu, že jo, takže tady mě to ještě nečte. Horší to bude nahoře, až budu tam probíhat ty věci, tak to bude horší, protože to když umřu, tak jsem nasranej. OK, to nedopadlo přesně tak, jak jsem předpokládal. Jsem předpokládal, že se spustí, ale tak asi nic. Pojď. Tak. Útok, tohle má daleký dosah jak svině. Tohle je fajn, tohle bodací útok. To je hodně fajn. Ty ve, co si dělá prdel, ne ten s tím mečem. Ach jo. Jsem říkal, že to tady začne být problém. Mírně. Mírně hodně, samozřejmě. Tak, tady to není přece taková. Díky, je to na tom stane taky, ale do prdele. Ne, neposlal jsem to. Nebíj mě. No jistě, už je zvíru, no tak to je v hajzlu. No, fajne. Myslím, že dobrý začátek, tak se pokocháme pár mýma smrtma, než se to naučím. Protože tohle není možný.
Já nevím, jak se to tady ale dává, to je ten největší problém. Já se to tady docela dával pak v pohodě už, že jsem se to naučil. Tady se to vždycky jenom prosvištěl a teď prostě... Já nejsem schopný ani zabít. Tohle je určitě dvojruče, to je paráda, to je prostě uhnete jednomu kombu a pobodáte ho. Ubodáte ho, ale tohle to ty vole... Mě trefí. Moment! Tohle nebylo v plánu. OK. Hned testusku samozřejmě. Aha! Jsem blbej, já totiž dávám furt ty silný útoky, jak to mačkám tím pravým tlačítkem. A ono to... Má mnohem větší... No a teď se to posral! Dobrý, ne, neposral. Haha! Konečně, ty vero, konečně to, to trvalo. Soul of Last Undead, to se bude hodit, až budu zlošatelný. Tady ty dveře nejdou otevřít teďko, to vím jistě, takže to nepůjdu ani. To je strašně, jak mám těch málo životů, to je úplně debilní. No jasně, tady to prostě nebude. Tak, teď tady ten týpek. Tomuhle se dal většinou backstep, myslím. Tak tentokrát ale ne. Ty vole. Dobře. Já si dám asi jenom... Já si dám normálně human effigy, ale to seru. Kle. Dokud jí mám, používej to tak. Tak se nahýlujeme life jamem. To je na jednu životu, tyjo. To je parádička, co? Hýlne mě to vůbec? Vypadá to, že jo. Pojď, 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 pojď. No, dobrý. Tak, a teď tady to začne sranda, tady to začne, já to tady úplně přesně neumím, já tady je to vždycky takový po náhodě. Ale co si pamatuju, tak jsem většinou chodil takhle. Hop. A takhle. Dobře, to by byl jeden. Torč. Bude sem někdo? Já nevím. Už si nepamatuju. Tady to vede, myslím, že do nikam, tam nechodíme a tady jdeme. Tady je to důležitý, co na... Op. Bude bolet trošku. A tady bacha, tady po vás bude střílet lučištík, buzerant. Ale tady takhle za rohem jste v pořádku, ale tady napravo. Ještě, ty vole! Tak tebe jsem fakt nečekal. Ty vole, a další, tak to jsem nečekal. Tak to jsem udělal špatně nějak. Dobře. Dobře, takže to by byly všichni snad. Já už mě zase trefil, buzerant. Teď nevím, jestli mě... Přidej. Tady to mě zřejmě... Au, trefí, kurva. Dobře, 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 au, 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 au! Ne! Ach jo. OK, tak jsme tu. Samozřejmě se mi to povedlo na poprvé pročistit, takže fakt fajn. Teď ty hajzle. Ne! To prdele! Ty jo, ale tady jsem nikdy nebyl ještě. Titan chart, Protože jsem tady nikdy nebyl teda na této tý pozici, ha? Zajímavý, no teď mě čeká stejně tato, takže je to fajn. Oh, hovno, nice. Nice. Mě furt střílí ten ze zvěna, ten blbeček. Life gem. Tamhle ten. Nic. Sorry kámo. Sorry bruch. Jdeme nahoru.
Jestli půjdeš za mnou, tak to je mi jedno. Ne, nebráň, já nemám na tohle čas. No tak to ne, já tady nemůžu zůstat takhle a nechat se od něj bránit. Třeba jít dál prostě a... Ne! Tak seš blbej. Ty vole, co dělá ta postava? No. Tref je. Jo. Vole, to snad ne, já nemám rád tuhle tu lokaci, fakt ne. Tady je to pro mě prostě úplně... Úplně všechno zmatečný a takový, já nevím, jak to vysvětlit, prostě úplně... Všechno se děje moc rychle, musíte reagovat, já mám radši všechno předpřipravený. Tady v té hře teda aspoň. Normálně mi nevadí běžet a rašovat všechno. Jo, ale tady v té hře je to fakt teda těžký. Longbow, nice! Tady musíte skočit, já jsem to právě posral. Ježiš, já jsem zapomněl, že tam musím skočit. A už samozřejmě už jsem nebyl rozběhlej, takže už jsem věděl, že to nestihnu, takže jsem tam prostě dobíhal. Ach jo, já jsem fakt píča. To se to je. Alfa, to je pěkný brnění. Pro boha, tak si to projdeme ještě jednou. Tentokrát vám to i ukážu znova, jak to dávám. Strašně, jako pánko. Že jo. Tady takhle prostě. Aha. Tak se to už zase posral. Co dělá zase kurva? Já prostě nedokážu dát lehký útok. To je neuvěřitelný toto. To je naprosto neuvěřitelný. Teď se mi to 4x povedlo na poprvé. A jen co vám to chci ukázat, tak se mi to nepovede, já bych... WTF. Vůbec se nechám úplně začal zase bodat, já jsem se naučil to, že prostě lehký útoky jsou strašně rychlý, že jo, tady v tom a stačí to. A že ty bodání jsou strašně dlouhý a nestíhám to, takže prostě jdete, sek, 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 easy. Stejně jsem to udělal pozdě, protože tenhle píčus dokázal trefit. Buzerante, zasranej, vylej si, easy. Akorát, že normálně mi ani neubírají teda, no, nevím. To je divný prostě, poslal jsem to. Tady jsem musím dát minule backstep, teda backstep takový ten fatal sek, nebo já nevím, jak tomu říct prostě. Ne, napí se. Nevadí, nevadí, to přehýluješ. Tamhle to zabijete až potom. Wow. Ne. Děláme běhání. Ty krávo. Co si posral, ne? Dobrý. Dobrý. Tady to na... Tak, jdeme sem. Tak. Bacha, tady pojede kámen. Je jenom jeden, naštěstí. Human effigy. Nevím, co je tady na konci. Jestli, jo, tam nejdem, takže tam ne, nic. To není důležitý. Mám ještě dvě sesky, tak tu jednu vypiju. Tady by neměl být boj, teda. Tady od tohle týpka dostanete klíč k jednomu tomu baráku v Majule. Tam to ukončím. Musíte si teda pokecat několikrát. Why can't... Well, that's a good question. When I first came to this forsaken land, it was... Co? Something about a curse. No. How embarrassing. But I do know one thing for certain. I have always been... Jasně, byl prostě, on je to mapař, no, nebo já I nevím, jak came to to říct. this land some time ago. Drangleic, the Lost Kingdom. Have you seen Majula? Oh, there's a run. I've made it my temporary home. Well, Potřebuju. inside the mansion, I found a strange map. I believe that it's a map. I'm traveling the... Yes. Yes, that's it. That's why I... Wait. No. Then what? Je, kolikrát si byl si You're problém? looking for that map. Wonderful. Then you... Shame on you. Here, take this. Dobrý,
to jsme přece potřebovali. Myslím si, že nic jiného už nezískáme od něj. Ještě zkusím jednou. I would not venture deep into the matter. I can't be certain, but something about it feels wrong. No, něco je, myslím, že dole a to bychom měli zničit. Perhaps we will meet again. No. Fuck it. Nic jiného tady myslím, že... Jo, tamhle ještě dušička teda. Amber Herb. Ježíš, já kdybych tak věděl, co ten Ember Herb je vždycky, tyjo, to, jo, aha. A, to nás teda nezajímá vůbec. To znamená, že když máte spell a vyplejtváte ho, tak vám to něco vrátí, jakoby nějaký, a můžete ho používat ještě více, takže... No co, užitečný pro kouzelníky. Tak, teď půjdeme sem. Jo, tu se stejně nedá jinak dostat, než tudy, takže... Takže prostě tak, doufám, že to tady neposeru. No totiž tamhle ten buzeran, který mě tam snajproval takovou dobu. Kreténe. No jo. To víš, že jo. Ha. Revenge. Ne asi. Ne asi. Naprosto. Odplatá hajzle. Tak. Teď tady vybereme ještě pokladky. Třeba tam bude nějaký life gem. Jo. Life gemy my máme rádi. Oh, tady někdo ještě střílí. Nejspíš. Zdolal se ten buzerant, já jsem ho nezabil, aha. To není důležitý. Tam ani nepůjdu totiž za ním už. Tady já myslím, že jsme to vybrali všechno, dokonce mi přijde, že jsme to vybrali líp než obvykle, protože jsem našel i tenhle ten poklad a ten jsem nikdy nenašel. No nevím, to je jedno. Já půjdu teď do té Majuli a kouknu se do toho baráku a tam to ukončím, takže... Tady... Co tady děláš? Kdo seš vůbec? WTF? Co je dobrý, že když teď půjdu do Majuli a vrátím se, tak samozřejmě tady budu mít lidi, jakoby zpátky tyhle ty týpky. Ale to mě ani moc nezajímá, protože tady zabiju ty tři a tam už vyběhnu po tom stromu a nikdo vás nepronásleduje, takže to je jako v pohodě. Takže tohle mě fakt netrápí. Budu si, vylepším si tu zbraň určitě, travel. Do Majuli, tak. Tebe nepotřebuju tentokrát. Jako první naší dvě kováře. Dál. Enforce. Yes. Tada. Máme to na plus jedničce. Všechno je fajn. Všechno je sranda. Jasně. Whatever. Tak, ty tamhle teda za tou studnou, to je ten barák, který odemknem teďkon. Takže tady. A já ani nevím, jestli jsem tady nikdy umřel nebo ne, jestli tady jde vůbec umřít, asi jo. Tady budou možná krysy. To je ono. Haros Lockstone, to se koupnu. To nevím, co je. To se mi bude na něco hodit, určitě. OK. Slyšíte ty zvuky? Já je slyším teda. A já nevím, jestli... Tady jsou ty zombie prasátka, vidíte? Jsou pěkný svině. Co tady? Už se to nepamatuju do hajzla, se bojím. Tady ten je čárta torč, to je taky fajn. Tohle to vede, tady bych mohl svést, ale samozřejmě nechci, co tohle, jump attack, no to bych radši nediskoval chlapci a děvčata zatím, možná potom, možná to budete mít zbraně vylepšení, no,
Tak, teď jsem se dokonale ztratil. Moment, ne, už jsem se asi možná našel. Třeba vidět, co tam je, ty vole, to je hrozný. To je divný. Chest? Rare. To si nějak nepamatuju. To je ještě níž. Prdele. Takže tady s ničím bojoval, ale s čím? Já se bojím. Skeleton, to je všechno. Měl by takový problém najít ho jízdu. Nemám energii, dobrý. Energii, energii, au. Au, damage má, ale hajzlo. Human effigy. Wurf. To bylo jako všechno. Já tuhle tu lokaci neznám vůbec, to mě sere. Už si nepamatuji. Estus Flask Shard! Ho, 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 ho. Tak to počkejte. To jsem rád, že jsem sem šel ještě. Proč jsou tady mrtví lidi? Mám ty truhly. Soul Vessel? To mi neříkejte, že je to ta... mísa. Ježiš, komu já to mám ukázat? Ty vole, teď vůbec nevím. What the fuck? Moment, já si chci kouknout, jak umřeli tyhle ty idioti. What? Nechápu. Nechápu a mizím odsaď. Kostlivce jsme zabili. To nebylo tak strašidelný, do prdele mě všichni vyděsili. Nejstrašidelnější tady na Majule jsou prasata. No. To by bylo asi teda všechno, bych řekl. Doufám, že jsem tam nic nenechal. Já myslím, že jsem prohledal všechno. Tam nic jiného nebylo, podle mě. Takže jo, máme nějaký soul vessel. Já si jdu zlepšit ještě meč o jedno. Takže chci dávat samozřejmě větší damáž. Ano. Reinforce. Ježiš, já jsem si zlepšil. No jasně, ne, je to správný. Tak co mě matete? Tak. Co s tebou? Co ty a Soul Vessel, nemám ti to ukázat? Jo. Upgrade. A máme 4 estusky. Juhu, už jsme skoro na tom základu. Na pěti. Tak. Talk. Ne. Ne. Takže ne, tyhle to není ona. Ty komu mám ukázat ten Soul Vessel? Teď vůbec nevím, možná ještě zkusíme tohle týpka a ještě tu kočku zkusím potom. Oh, hello again. Ne. Well, I do hope I see you again. Ty vole, vylej si. Potřebuju... Ty vole, kde je ta kočka tady? Kočka! Tak jestli to není ani tohleto, tak já nevím, kdo to je, takže to zjistím příště. Takže já už teď jenom sednu k bonfireu a ukončím to, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr a komentář
i sdílení potěší, hlavně to sdílení a odběry. Za to jsem nejvíc šťastný. A my se uvidíme teda příště. Mějte se. Čau.